Dobrý nedělní podvečer vám přeju tady na Václavském náměstí, kde jsme se sešli, aby jsme si připomněli 80. výročí mnichovské zrady a následné politiky ústupků, které vyústilo v roce 1938. O tom, jak tehdy politici zastupovali své občany, se můžeme jenom domýšlet. Ale o tom, kdo opravdu hájí zájmy občanů v současné době, v tomto systému, to je na nás. Je na nás, koho si volíme. Já jsem si myslela, že to je trošku zbytečné dělat shromáždění na tohle téma, že to přece každý zná. Ale pak jsem uviděla záběry, kde byli občané dotazováni, jestli vědí, co to je Mnichovská dohoda. Z asi 12 lidí to věděli 3, takže taky proto se tady scházíme. A já bych poprosila Petra Vlčka z Českého mírového hnutí, aby k tomu přišel říci svoje. Vážení přátelé, dovolte mi jménem Českého mírového hnutí říci u příležitosti smutného 80. výročí Mnichova několik poznámek týkajících se války a míru. To, že si témata historických událostí Mnichova a druhé světové války stále intenzivně připomínáme, znamená, že tato témata jsou pro nás i po 80 letech stále aktuální. A není to jenom hrůzný fakt desítek milionů obětí a obrovských materiálních škod, což by samo o sobě stačilo, abychom si tyto události připomínali. Ale je to také fakt, že i po 80 letech je hrozba válkou a nakonec, bohužel, i válka samotná stále součástí našich životů. A proč tomu tak je? Je tomu tak proto, že tehdy jako teď jsou ve hře ekonomické zájmy imperiálních mocností. Jako příklad historický je možné uvést složitý systém úvěrů a válečných reparací, který byl ustanoven po první světové válce mezi USA, Británií, Francií, Německem a dalšími zeměmi. V rámci tohoto systému měl americký finanční kapitál v době, kdy Hitler přišel k moci pod kontrolou veškerý strategický důležitý německý průmysl a hlavně německé banky. A kdo a proč dopomohl Hitlerovi k moci? 4. ledna 1932 se konala schůzka mezi anglickým finančníkem Normanem, Hitlerem, von Papenem a představiteli amerických vlivových struktur. Na této schůzce byla uzavřena tajná dohoda o financování NSDAP. Německý fašismus se tak měl napříště stát garantem zdroje příjmů z německého válečného hospodářství, likvidátorem budoucích možných revolučních vln a především likvidátorem Sovětského svazu. Mnichovskou dohodu je tak třeba chápat jako jeden z článků v řetězu událostí vedoucích k rozpoutání druhé světové války. Jako příklad současný je možné uvést války zemí NATO v čele s USA za získání kontroly nad strategickými surovinami a za dosazení loutkových vlád do zemí, které nechtějí poslouchat, jak průmyslníci a finančníci USA pískají. České mírové hnutí proto dlouhodobě podporuje iniciativu Světové rady míru a ne míru, ne NATO a usiluje o vystoupení České republiky z NATO a vůbec o zrušení NATO jako paktu, který nejenomže nezaručí ve světě bezpečnost, jak se nám někteří politici snaží namluvit, ale tuto bezpečnost svojí agresivitou naopak přímo ohrožuje. Ať je mír, pryč z NATO.
nechceme na to! Nechceme na to! Nechceme na to! Nechceme na to! Nejste sami, kdo nechce na to, protože letos nejenom České mírové hnutí, ale i další organizace, které jsou tamhle uvedeny, nechtějí na to v Evropě. Takže po 10 letech, kdy my jsme nechtěli na to kvůli americkému radaru tady u nás v Brdech, tak Evropa zvedá hlavu a snaží se říct, nechceme na to v celé Evropě. Takže 16. až 18. listopadu se sejde schůzka, která bude o tomhle jednat v Dublinu. A teď bych poprosila paní doktorku Marii Neudorflovou, historičku, aby nám řekla k tomu tématu něco historického. Děkuji, Evičko. Vážení přátelé, moc se nás tady nesešlo, ale myslím, že všichni upřímně, jak si sdílíme názory na to, co to byl Mnichov. Mnichovská smlouva ze 30. září 1938, v níž české země ztratily třetinu svého území, patřícího k zemím koruny české po více jak tisíc let, byla odrazem skutečnosti, že se Německo nejen nevzdalo svých expanzivních imperiálních praktik, které již způsobily první světovou válku, ale považovalo lež, zrůdné zločiny, masově páchané na obyvatelstvu podmaněných zemí a válku za legitimní metodu k dosažení své expanze. Mocenské vrstvy Západu nebrali své mezinárodní závazky a demokratické principy etablované pařížskými mírovými smlouvami roku 1919 vážně, a to zvláště ve vztahu k menším středoevropským slovanským národům, kterými v podstatě pohrdali, aniž je znali. Masaryk vyvíjel dlouhodobé velké úsilí, aby v mezinárodních vztazích zakotvil princip respektu existenci národů, zvláště malých. Společnost národů, o kterou měl takovou zásluhu Edvard Beneš, neměla však dlouhého trvání. Rozdělování na větší, schopnější a menší, jakoby méně schopné národy, bohužel nestrácí nic na aktuálnosti, ač velikost národů a států byla většinou dosažena krvavými prostředky, často na úkor slabších národů. A menší a slabší národy dělali a dělají daleko méně problémů než velké. Zdá se, že tradice koloniálního a imperiálního myšlení je stále pevně zakotvena v konzervativně pravicovém myšlení. Expanze, války, podmaňování slabších národů, scizování jejich bohatství se jim vždy zdálo snadnější, dokonce heroičtější, než systematická práce k řešení sociálních problémů a k budování společnosti na demokratických principech. Znovu je nám vnucován názor, podvodný názor, že velké celky jsou stabilnější, bezpečnější, více prosperující a přehlíží se, co destrukce jejich tvoření obvykle předcházelo i následovalo. A ještě horší je, že mocenské vrstvy Západu nutí historiky k přepisování dějin ve svůj prospěch, velmi často se záměrem dělat z obětí viníky a z viníku oběti. Nejzáludnější jsou proměňující se příčiny, které jsou předkládány jako opravňující agresi vůči slabším národům. Vynecháme-li klasický kolonialismus, nepovažující domorodé obyvatelstvo za plnohodnotné lidi, v posledním století
byly v zájmu německé agrese zapojena hlavně netolerance vůči demokratičtějším a sociálnějším směrům, než byl nacistický, problém německých menšin, živen živou propagandou o německé superioritě a utlačování Němců v okolních státech a otevřeně brutální, rasistické a destruktivní přístupy k Židům a ke Slovanům. Záminky označení někoho za nepřítele jsou teoreticky nepřeberné, počínaje Mnichovem. Kde byl Západ, když se masově začaly dít strašlivé zrůdnosti? Dobře o nich věděl. Dnes velké státy Evropské unie, zvláště Německo, vnucují nám a státům střední Evropy přístupy, které oslabují naši národní identitu a integritu, hodnotnou kulturu, úroveň vzdělání, znalost historie, ekonomickou a sociální úroveň a tím naprosto vědomě podemílají podmínky k demokracii, což je samozřejmě v zájmu neoliberalismu a nedemokratického globalismu. Nyní tento rozkladný proces chtějí urychlit masovou imigraci lidí s naprosto nekompatibilní kulturou a hodnotami nám vlastní. Nejnovější argument expanzi předstírá, že jediným legitimním systémem je liberální demokracie a že Západ má právo zasahovat jeho prospěch kdekoliv, ač po sobě zanechává destrukci a chaos a žádnou demokracii a politickou a sociální stabilitu. Kde je Západ, aby tomuto vývoji efektivně zabránil? Mnichovská zrada byla strašná, Mnichovská smlouva byla strašná zrada Západu na nejlepším demokratickém státě ve střední Evropě. Jde vůbec Západu skutečně o rozšiřování demokracie ve světě, či spíše o rozšiřování neoliberalismu s koloniálními rysy a tím naopak o destrukci podmínek k demokracii? V tom případě západní mocenské vrstvy svou současnou politikou ve vztahu k menším, slabším národům, včetně střední Evropy, třeba s jinými prostředky připravují další Mnichovy, další tragédie, další destrukci podmínek k demokracii, k důstojné existenci národů. Děkuji vám. Já děkuji Marii Nojdorfové a teď bych prosila pana Lubomíra Lédla, místopředsedu strany demokratického socialismu, který kandiduje letos ve volbách do zastupitelstva hlavního města Prahy. Dobré odpoledne. Dovolte, abych já vás všechny pozdravil. Poděkoval vám, že jste přišli, že jste toto krásné nedělní odpoledne obětovali na oltář vlasti, abych začal velmi vzletně. A chtěl bych říct také pár slov, pokusím se nebýt dlouhý, ale to já když slíbím, tak pak to vždycky trvá strašně dlouho. Chtěl bych já říct pár slov k tomuto tématu, dobrý den, vítejte, ke kterému jsme se dnes sešli a to je jedno z osmičkových výročí, kterého dnes vzpomínáme, a je to výročí je možná jednoho z nejcennějších mezinárodních aktů, aktu mezinárodního práva. My jsme se ve škole učili, že historia magistra víte, tedy minulost a historie učitelkou života a také to, že národ, který si nepamatuje, překrucuje nebo zapírá svou minulost, riskuje, že nebude mít budoucnost. My letos slavíme, je to takzvaný osmičkový rok, slavíme spoustu výročí, mimo jiné také založení Karlovy univerzity, ale
Ty nejvýznamnější výročí jsou podle mého názoru čtyři. To je únor 48, srpen 68, září 1938 a říjen 1918. Asi, když si vzpomenu na to, čím jsem začal, tak asi každé to výročí by mělo mít nějaké poselství pro dnešek. Bohužel ta první dvě výročí, která jsme měli, ta prošla veřejným prostorem ne tak, abychom se z nich poučili, abychom se podívali, co nám ta historie ukazuje, ale z prvního se stala hystericky antikomunistická kampaň, z druhého hystericky antiruská kampaň. Doufám, že to dnešní výročí se nezrovnuje v České televize do hysterické protiněmecké kampaně. A snad to, co bude za měsíc, že nebude protikatolické. Doufám, že toto výročí nám připomene velice důležitou věc, a to je to, co přináší pro dnešek, a to je otázka bezpečnostních záruk. Myslím si, že Československo mělo svou bezpečnost vyfutrováno spoustou bezpečnostních záruk v roce 1938, ale když bych použil trošku cynicky dnešní terminologii, velmocím nestálo za to aktivovat článek 5 všech těch smluv, které tehdy platily. Narážím na článek 5 Washingtonské smlouvy. Právě to je věc, kterou považuji za důležitou z hlediska dnešního. Dnes jsme všichni ubezpečováni, že se nějako v roce 1938 i dnes je Česká republika obklopená a vyvatovaná obrovským množstvím bezpečnostních záruk. Jsme členy NATO. Náš největší přítel jsou Spojené státy americké. Když bude aktivován článek 5, jsme součástí euroatlantického prostoru, ale je to všechno platné a hodnotné, když si vzpomeneme na rok 1938. Právě za rok budeme slavit jiné výročí. Bude to už 20 let, kdy jsme se stali členy Severoatlantické aliance. A hned první den, kdy jsme byli členy, hlasovala po půlnoci vláda, Ivan asi o tom bude možná mluvit, hlasovala vláda o tom, zda jako člen aliance budeme souhlasit s bombardováním Bělehradu. Když se dostali k hlasování, zjistili, že vlastně akce už začala a že už tedy není o čem příliš hlasovat. Ale chtěl bych se zeptat, jestli máme pocit, jestli skutečně naše členství a aktivity NATO pomohly k bezpečnosti České republiky, Evropské unie a konec konců celé Evropy. Ať to byla válka v Iráku, rozbití Jugoslávie, svržení Kaddáfího režimu, násilné odtržení Kosova. To jsou všechno akce, ke kterým by nemohlo dojít bez toho, aby s tím Severoatlantická aliance souhlasila, aby nebyly použity zařízení americká v zemích NATO a tak dále. Takže si myslím, že to je to poselství, které máme ze září 1938, a to je otázka bezpečnostních záruk. A nejsem si úplně jist, jestli zrovna ten vychvalovaný článek 5 tyto záruky poskytuje. Já si jen dovolím ho odcitovat. Že každá spojenecká strana pomůže smluvní straně nebo stranám takto napadeným tím, že neprodleně podnikne sama a v součinnosti s ostatními stranami takovou akci, jakou bude považovat za nutnou, včetně použití ozbrojené síly, s cílem obnovit a zachovat bezpečnost severoatlantického prostoru. Všimněte si, ne obnovit a zachovat bezpečnost členského státu. To znamená, když se na to tak podíváme z dnešního pohledu, tak vlastně Neville Chamberlain se choval přesně podle článku 5 Severoatlantické nebo Washingtonské smlouvy. Prostě udělal všechno proto, včetně využití ozbrojené síly hrozby silou, s cílem obnovit a zachovat bezpečnost toho jejich tehdejšího severoatlantického prostoru. Takže ať se na mě nikdo nezlobí, ta otázka bezpečnostních záruk a hledání jiných, nových a dalších možností, jak si bezpečnost naší vlasti a Evropy, Evropské unie zajistit, je na místě a každý, kdo říká, že to není pravda, okřikuje nás, nemá pravdu a právě dnes by si to měl uvědomit. Děkuju.
Já děkuji za tento příspěvek a teď bych požádala paní doktorku Vítovou, která tady zastupuje Alianci národních sil a České mírové fórum a zároveň kandiduje letos do voleb do Senátu. Dobrý den, vážení přátelé, děkuji za pozvání. Já zde budu hovořit jménem Českého mírového fóra i Aliance národních sil a myšlenky, které tady budu prezentovat, jsou také myšlenky kolegů historiků, doktora Ivana Millera a Jana Tesaře, týká se to Mnichova. Takže takzvaná Mnichovská dohoda z roku 1938 tvoří tu část historie, která má stále aktuální přesah a její oficiální interpretace podléhá vždy momentálně platným okolnostem politického vývoje, ale i vzájemným vztahům mezi národy a státy. Podívejme se, jak tehdy skutečně vypadala Evropa. Fungující demokracii reprezentovalo vedle Velké Británie a Francie v podstatě pouze už jenom Československo. Polský režim byl polofašistický a jeho násilné ambice se projevily i hned po Mnichovu záborem Těšínska. Maďarsko tehdy úzce spolupracovalo s Hitlerem, Španělsko bylo frankistické, Bulharsko kooperovalo s Hitlerem a Jugoslávie po smrti krále odmítla Benešovu nabídku na utužení spolupráce zemí Malé dohody a začala Jugoslávie navazovat užší spolupráci s Německem. Obdobně se zachovalo i Rumunsko, a to již v roce 1936, kdy de facto odmítlo Benešovu nabídku na spolupráci Malé dohody proti německé hrozbě. Československo mohlo v podstatě spolupracovat jen se Sovětským svazem. Zahraničně politická strategie československé vlády se sice v prvé řadě opírala o spojenectví s Francií a následně o spojenectví Francie s Velkou Británií ohledně vojenské pomoci v případě ohrožení státu. Ale Prahu samozřejmě také zajímal postoj Spojených států amerických. Ten v té době oficiálně nebyl nikterak znám. Opřít se jednoznačně o pomoc Ruska však nahrávalo všem těm silám, které usilovně vytvářely obraz meziválečného Československa jako v uvozovkách, cituji, terminus technicus tehdy používaný, Československo jako bolševická bašta uprostřed Evropy. A na tomto obraze velmi intenzivně pracovala právě německá propaganda. Edvard Beneš byl představitelem sice menšího státu, ale paradoxně bylo Československo vzhledem ke své velikosti, vzhledem k počtu obyvatel a síle své ekonomiky daleko lépe připraveno vojensky na případný konflikt než samotná Velká Británie a Francie. Edvard Beneš také věděl, že Německem je plánována jako náhrada za Mnichov v případě, že by nevyšel, operace Grün, teď je o tom, myslím, výstava v Moskvě, kde jsou uvedeny ty dokumenty poprvé. Šlo o německý plán vojenského úderu proti Československu, který nacisté chystali již od roku 1937. Tato operace měla být alternativou, pokud by se hlál diplomatický nátlak na Prahu, tedy Mnichovská dohoda. Berlín byl připraven v každém případě roztrhat Československo na kusy stůj co stůj. A v této souvislosti to znamená, že v dané situaci bylo to, co udělal Edvard Beneš,
optimálním řešením pro lid Československa. Protože úkolem každého skutečného politika je, aby v dané chvíli přežil národ, tedy lidské bytosti, ne stát. Stát totiž mohou tyto přeživší lidské bytosti posléze opět obnovit, což se i stalo. Češi opět získali svůj stát za minimálních ztrát a to znamená, že strategie Edvarda Beneše byla v dané době brilantní. Co se týče stanoviska Spojených států amerických k Mnichovské dohodě, Mnichovské zradě, pak oficiální dokumenty hovoří pouze až o letech 1942 a 1943, kdy vstupuje USA do druhé světové války. Dne 12. května roku 1943 americký prezident Roosevelt prohlásil, že po válce musí být počet Němců v Československu co nejvíce snížen. A právě v současné době jsme svědky o zásadní přepsání historie. A proto právě České mírové fórum i Aliance národních sil mají ve svých základních programových požadavcích nepřipustit zrušení poválečních dekretů prezidenta Československé republiky Edvarda Beneše. Prezident tehdy vydal ústavní dekrety s právní silou ústavních zákonů. Ve sbírce zákonů bylo publikováno 98 dekretů prezidenta a 7 dekretů bylo dodatečně republikováno. Všechny ústavní dekrety a dekrety prezidenta republiky byly po válce 5. března roku 1946 dodatečně schváleny prozatímním národním shromážděním ústavním zákonem číslo 57 roku 1946 sbírky. Málo se ví o tom, co vlastně tyto dekrety obsahovaly. Takže vedle dekretů o znárodnění většiny průmyslových podniků, pojišťoven a bank, o zavedení centrálního plánování, o všeobecnou pracovní povinnost, tak mezi tyto dekrety, které mylně lidé řadí především do roku 1948, ty dekrety byly schváleny už v roce 1946, tak mezi to patří právě dekrety spojované především s konfiskací majetku etnických Němců a Maďarů, a teď cituji, zrádců a kolaborantů, ztrátou československého státního občanství Němců a Maďarů, zrušením Německé univerzity a německých vysokých škol technických. Je tedy nutné si naši historii neustále připomínat, protože když nás připraví o historickou paměť, tak nás připraví o naši národní identitu a o Českou republiku jako takovou. Takže já vám děkuji, že jste přišli a děkuji vám za pozornost. Nikdy nemohlo být o nás bez nás. My tady potřebujeme to, co nám už skoro 30 let cibuju. Nemáme pořád referendum. Takže volte ty, kteří referendum budou prosazovat. Nejenom ty, kteří o tom mluví, ale podívejte se taky na to, jak kdo o referendu hlasuje. A nyní prosím Ivana Davida, který kandiduje letos do Senátu a jinak je tvůrcem, jedním z tvůrců Nové republiky. Vážení přítomní, Mnichov pro nás zůstává symbolem zrady spojenců. Ale čím jejich zrada rozšiřuje naši zkušenost? Měla by pro nás být trvalým poučením, že spojenecká smlouva se snadno stane cárem papíru. Státy kladou své zájmy, tedy zájmy korporací, které ovládají tyto státy nad zájmy kohokoliv jiného, tedy samozřejmě i nás. Žijeme ve strategicky významném srdci Evropy, a ti, kteří se tváří jako spojenci, od nás budou vždy chtít, abychom nepřekáželi, vždycky byli pevnou hrází proti těm druhým,
a ochotně by nás nechali za svoje zájmy padnout. Další poučení, které bychom si měli připomínat, je pátá kolona a kolaboranti. Všechny ty prodejné duše, které chtějí vždycky být na straně vítězů i proti vlastnímu národu. I dnes tu máme víc než dost těch, kteří nás po kouskách prodávají. V politických stranách, v zastupitelských orgánech, jsou všude tam, kde se rozhoduje o našem osudu. Mluví o našich závazcích, ale naplnění závazků těch druhých se spolehnout nelze. Proti velké cizí síle nemáme sami šanci, ale vlastních parazitů a zrádců se zbavovat můžeme a musíme, abychom nebyli příliš snadným soustem. Národ přežil válku, protože si uchoval vědomí vlastní pospolitosti. Musíme se starat sami o sebe jako politický národ a nesmíme se nechat vnutit tvrzení, že neexistujeme. Je rozumné prospívat jiným, pokud to prospívá nám. Proto máme migrantům pomáhat, aby nemigrovali, vyloučeným, aby se dokázali sami uplatnit, a teroristům, aby nebyli teroristy, a pokud by nesouhlasili, aby nebyli vůbec. Měli bychom dodržovat a prohlašovat zásadu, že cizí nechceme a svoje si vzít nedáme. Pokud nebudeme takto uvažovat, stane se nám znovu, že budeme zrazeni, protože jsme zradili sami sebe. Starejme se o sebe, o svoje zájmy, o vlastní zdatnost, protože osudová jednání o nás bez nás stále probíhají a Háchové a Moravcové jsou stále připraveni nás zachraňovat. Děkuji za pozornost. Já děkuji Ivanovi Davidovi a teď poprosím spisovatelku paní Lenku Procházkovou. Dobrý podvečer, dámy a pánové, milí přátelé. Černou barvu sice nemám moc v oblibě, ale dnes se mi zvolila. Příspěvek k dnešnímu tragickému výročí jsem nazvala Kapitulace nebo odpor. Založení první republiky bylo těžce získanou trofejí ve štafetovém běhu, který trval po mnoho generací. Naši předkové, kteří před stolety vběhli do cílové rovinky, však dobře věděli, že nesmí usnout na vavřínech, neboť i vítězný věnec lze rozdrobit k ochucení cizí polévky, jako bobkové listy. Proti hltavosti souseda se však spojenecké smlouvy s přespolními ukázaly jako bezzubá pojistka. Odvolaná mobilizace více než milionu odhodlaných a dobře vyzbrojených mužů a následná kapitulace vytvořili trauma podobně hluboké, jako kdysi Bílá hora, ale v trpkosti odlišné. Zrada má jinou příchuť než porážka v bitvě. Přijetí rozsudku bez boje přesto mnozí dodnes vnímají jako nečestnou kapitulaci. Ve skutečnosti za nás tu kapitulaci podepsali jiní, když porušili mezinárodní právo i smlouvy a pod záminkou, že zachraňují mír v Evropě, si prodloužili čas na vyzbrojení pro válku. Lež o porušování lidských práv českých Němců
o jejichž údajnému útlaku věděli posuzovatelé jen to, co Henlein na pokyn Hitlera vykřikoval, nás připravila o třetinu území, včetně opevnění. Československo přestalo být obranyschopné a o půl roku později se torzo někdejšího demokratického státu v srdci Evropy rozlomilo na dva ostatky podřízené říšské moci. To jsou známá historická fakta, která ani rozmlžováním nezmizí. Kromě vnějších hranic státu však existují i vnitřní hranice, které si každý národ vytváří a jimiž udržuje svou identitu a existenci. K obraně této vnitřní, nebo chcete-li duchovní tvrze, se v českých dějinách vždycky našlo dost lidí, mužů i žen na slovo vzatých, kteří odmítli kapitulovat před cizími převýchovnými vlivy a drželi obleženou baštu pro své následníky. Vždy se ale našlo i dost defétistů či přímo kolaborantů. Tento vnitřní boj o charakter národa probíhá napříč časem až do současnosti. V období druhé republiky uvolnil kolaborantům cestu právě ten rozsudek z Mnichova. I když věděli, že porušuje mezinárodní právo a naši ústavu, přijali jej a podřídili mu své činy i zločiny. Dnes to má opačnou chronologii. Naši současní zpochybňovači práva českého státu na suverenitu zrazují národní zájmy už v předstihu a tím sami umetávají cestu k říšskému diktátu. Netýká se to jen politiků, kteří nás zastupují, ale i těch, které nikdo nevolil a přesto zastupují něčí zájmy. Devotní tón dnešních mainstreamových médií působí, jako by v zemi byla okupační vojska. Ze škol mizí portréty demokraticky zvoleného prezidenta. Umělci dobrovolně vyhlašují své závazky k říši a místo lvíčka se prezentují červenou kartou nebo trenýrkami na klopě, aby zviditelnili, že patří k páté koloně a neuznávají demokratické principy. Takto označkovaných je zatím menšina. Ovšem rybí oko veřejnoprávní televize slzí dojetím. Kdo přejímá obraz světa a domova podle předvýběru České televize a Českého rozhlasu, musí mít pocit, že trenýrkáři a vítači co si podstatného statečně zachraňují. Podobný způsob lidové osvěty zvolil i pan Moravec, čímž myslím Emanuela, toho protektorátního ministra. Ten taky burcoval mládež ke startu za novou Evropu pod skvělým vedením říše. Kontroloval protektorátní tisk, naháněl umělce do jednoho šiku a spolu s nimi se pokoušel převychovat národ. A jaký to býval předtím vlastenec? Vždyť právě on chtěl držet hranice do posledního muže a poslední kulky.
A když nám po mnichovském rozsudku zbyly jen ty vnitřní hranice udržení té duchovní tvrze, pan Moravec držel s Němci. Když prohráli tu poslední kulku, si vpálil do hlavy po vzoru svého vůdce. Současný zápas o duše mladých, ale nejenom mladých lidí, je veden důmyslněji. Pravda, na přípravy byl delší čas. A tak si obránci vnitřních hranic ani nevšimli, že zdi naší pevnosti se vlivem propagandy poznenáhlu drolí. Až teď, když se nám ta bašta rozpadá před očima, se začínáme svolávat a domlouvat, co s tím. A začínáme počítat, s kým můžeme počítat. Mladí až na výjimky naše obavy nechápou. Jsou pro Evropu bez hranic, bez národů a bez tradic. Až vymřeme, budou ji mít. Jenže my jsme pořád ještě tady. Možná stihneme vychovat vnuky, v muže a ženy, na slovo vzaté, kteří nebudou stiženi křivicí ani ztrátou paměti. Mnichovské trauma nepřebolí tím, že budeme potomky odsunutých henleinovců objímat jako drahé krajany a znovu věřit v dobré úmysly krajty. Dnešní diktát sice zní z Bruselu, ale to jen převodovka. Malý národ žijící na křižovatce vlivů musí mít širší rozhled než ten, který je mu vnucován. K rozhledu patří i poučení z minulých omylů. Když nás klamali někdejší spojenci a předhodili Československou republiku jako kostičku vyhrožujícímu hltavci, není moudré opakovat tu chybu a spoléhat se dnes na spojence z NATO. Masarykova republika rozšiřovala vzdělanost svých občanů, podporovala průmysl a budovala silnou armádu. Jak tyto tři oblasti vypadají nyní, 100 let od vzniku suverénního státu, na to si každý může neradostně odpovědět sám. Achillovou patou první republiky byly národnostní menšiny, což byla záminka k mnichovskému rozsudku. Ve jménu lidských práv letos v prosinci proběhne v marockém Marrakeši konference o přijetí globálního paktu OSN, který legalizuje ilegální imigraci. Ve jménu lidských práv se tak i právo šaría může stát v Evropě zákonem, o jehož lidskosti se přesvědčíme sami. Konference v Marrakeši tedy nezachraňuje mír ani právo národu na sebeurčení, stejně jako je před 80 lety nezachránila zrada v Mnichově. Tentokrát však naši političtí reprezentanti nebudou na rozsudek potupně čekat za dveřmi. Jsou přizvaní, aby zradu národa osobně signovali. A my máme už jen několik týdnů na to, abychom se zmobilizovali a přiměli je sudbu odmítnout. Povyk páté kolony přestane být slyšet, když se o slovo přihlásí občané, jinak řečeno národ. Nadcházející volby je proto nutné vnímat jako referendum o suverenitě našeho státu. Možná je to poslední příležitost, kdy můžeme demokratickým hlasováním vyjádřit svůj odpor ke kapitulaci. Děkuji za pozornost.
Ludvíku Lence Procházkové a poprosím Viléma Feiga, který patří ke Komunistickému svazu mládeže, tam s tou vlajkou Che Guevary, aby nám řekl, co dohodli s německými přáteli. Tak, dobrý podvečer přeji všem. Na úvod bych chtěl vyjádřit obrovské poděkování organizátorům, že takto na závěr, skoro na závěr, nám dali chvilku prostoru, abychom trošku nastínili náš pohled. Omlouvám se, mám to takové trošku nepřipravené, je to dost na poslední chvíli, ale proč jsem zde před vámi chtěl vystoupit je, protože často vidím názor mezi lidmi, že ten konflikt, ten Mnichov, ten antifašistický boj, že to je boj jednoho národa proti druhým, že to je boj Germánů proti Slovanům, Němců proti Čechům, ale není tomu tak. Jo, antifašistický boj není boj jenom Čechů proti Němcům, je to i boj Němců proti Němcům, je to boj všech lidí proti útesku ze zhora. A my jakožto Komunistický svaz mládeže, abychom toto ukázali, jsme vypracovali společné prohlášení s našimi soudruhy z Německa, se socialistické dělnické mládeže německé. A samozřejmě mám jenom chvilku, takže nebudu číst celé prohlášení, jenom bych rád přečetl závěr, jestli je to v pořádku. Protestujeme proti dnešnímu zpochybňování antifašistického boje, zlehčování významu a viny fašismu, ztotožňování obětí a viníků, jak to provádí současná moc, média, Evropská unie. Protestujeme proti pokusům o revizi výsledků druhé světové války. Budeme jako mladí komunisté stát v čele protifašistických a protiimperialistických zápasů v boji za socialismus jako jediné záruce, že se nebude opakovat tragédie války a fašismu. To je vše. Stojám se vrátím řečníkovi. Děkuji. Já děkuji a jako předposledního bych sem pozvala Josefa Skálu. Hezký podvečer. Vaši odporci, tím, když to hovořila paní Lenka a jiní, v poslední době rádi hauzírují dějinami. Nimrají se v roztodivných věcech a kroutí je hlava nehlava, ale to, co je darebáctvím a zločinem, jménem jejich politického kreda, o tom se buď mlčí, a nebo jenom špitá malý díl pravdy. A Mnichov je názorným příkladem. Co dneska slyšíte ve veřejnoprávní televizi a jiných médiích tohoto typu o Mnichově? Postesk, že šlo o jakousi nedbalost, že šlo o naivitu, lehkověrnost našich západních spojenců, kteří jaksi nedocenili, co ten Hitler vlastně má za lobem. Je to idiotská lež. Mnichov byl naprosto proradnou intrikou. Československo bylo obětováno hanebným cílům, které měly následovat a které také následovaly. Drangnach Osten, útoku na velmoc, která byla na východě, a jejíž porážkou si Hitler, nebo představu o tom, že ji porazí, si Hitler usmyslil, že dosáhne prvního velkého kroku ke světovládě. A na proradnost se pomáhala šílenou loží, šílenou demonizací těch, kdo sami žádnou válku nechtěli. A právě to se děje dnes. A děje se to na tu samou adresu. A dnešní mnichovanská politika, to není, jak říkával ten, jehož jméno hvězdí naše pražské letiště, že epizmentem by bylo, kdybychom nepřepadli Jugoslávii. Epizmentem by bylo, kdybychom nepřepadli Irák, Libii, Syrii a tak dále. Tak to není. Epizmentem je přitakávat lži, přitakávat politice, kterou dnes provádí Severoatlantická aliance v čele se Spojenými státy. Ostudou České republiky je to, že není na straně oběti jako tehdy. Ne. My jsme dnes naši mocní. Nás mění ve spoluviníky této politiky.
Naši bezpečnost, jak už tu bylo řečeno, to rozhodně neposiluje, právě naopak. A pokud si někdo myslí, že z toho budeme nějak profitovat, nebudeme. Možná si někdo nestřelí kulku nakonec hlavou, jak to byla před chvílí řeč, ale je nejvyšší čas, abychom ty, kdo nás vtahují do podobných špinavostí, dokázali porazit a vrátit České republice suverenitu a úctu k mezinárodnímu právu. Když dovolíte dvě malé poznámky k tomu, jak dál. Dnes nás tady nejsou desetitisíce ani tisíce. A musíme hledat cestu, jak mínění mlčící většiny promítnout více tak, aby to bylo vidět a slyšet. A první takový příklad se odehrál velice nedávno před maďarským velvyslanectvím. Jak víte, Evropský parlament přijal ostudnou rezoluci požadující trestat Maďarsko za to, že si dovolí bránit svou suverenitu vůči ilegální imigraci. A my jsme tam dokázali se sejít jako velmi široké spektrum. Počínaje Václavem Klauzem mladším, panem Jáklem, léta mluvčím pana Václava Klauze seniora, přes Tomia Okamuru a dalším, že z SPD, a lidi z dalších politických stran, až po, jak se nás, z levice. Před maďarskou ambasádou bylo našlapáno, byla to velice bojovná a viditelná, natolik viditelná demonstrace, že ji nemohla ignorovat ani Česká televize. Víc takových věcí a nenechme si přisuzovat, že proto, že bráníme právo Maďarska, jeho suverenitu, že snad přitakáváme všemu, co dělá Viktor Orbán. Tak to není. Ale obranou suverenity Maďarska bráníme i tu svoji. A druhou poznámku, když dovolíte, dějiny, jak už jsem řekl, jsou čím dál tím víc bojištěm politiky namísto toho, co se řeší pokud o dnešní dění. Zejména náš protivník si takto pomáhá. Pomáhá si falešně, lživě, proradně. Musíme mu hodit rukavici mnohem víc. A my jsme založili spolek, ten se teď rodí, jmenuje se Paměť a svědomí. Sahá zase od bývalého poslance za ODS přes muže a ženy z dalších politických stran napříč skoro celým spektrem až po nás komunisty. A chceme velmi systematicky a bojovně házet rukavice té těsivé lži, která se kolem moderních dějin odehrává a která má to samozřejmě především nejmladší generace. Tímto to zveřejňuji tady a budu rád, když se k tomu připojíte. A jako příklad toho, co už tento spolek dělá, možná alespoň následující. Když paní Angela Merkelová měla tu troufalost říci, že poválečný transfer byl vyhnáním bez morálního a politického oprávnění, uspořádali jsme demonstraci před velvyslanectvím Spolkové republiky Německo a tam přečetli nahlas dopis paní Angele Merkelové. A řekli jsme jí, ať už nekazí naše vzájemné vztahy podobnými nesmysly a urážkami, které pobuřují každého českého vlastence i každého německého antifašistu, a ať se raději zasadí o to, aby byl v Německu přijat zákon, který bude trestat sudeťáckou lež, stejně jako je v Německu trestná osvětimská lež. A vyhlásili jsme tam i 30. září dnešní den za památný den vyhnání Čechů z českého pohraničí. To je kapitola mimochodem, o které se mlčí téměř úplně. Jsem přesvědčen, že půjdeme-li na to takto a spoustu jiných originálních nápadů, staneme se znovu mluvčí mlčící většiny mnohem viditelnější než je teď. Pojďme do toho vložit všechny síly. Já děkuji a protože pan Bašta, který měl mít projev, je bohužel nemocný, tak nám ho alespoň poslali, asi dovolím ho přečíst. V letošním roce, v němž oslavíme zanedlouho sté výročí vzniku nezávislého Československa, dnes vzpomínáme na jednu z nejtragičtějších kapitol moderní české historie. 80. výročí mnichovské schůzky čtyř představitelů tehdejších evropských velmocí. Francie, Velké Británie, Itálie a Německa. Jak oni sami tehdy deklarovali, sešli se proto, aby jednali o míru pro celou příští generaci. A libovali si, jak nízkou cenu za tak bohulibý skutek musí zaplatit.
Československo odstoupí svá pohraniční území Německu. Oficiálně se ten dokument nazýval Mnichovská dohoda. U nás v Čechách ho známe spíše jako Mnichovský diktát či Mnichovskou zradu. Prezident Beneš a československá vláda. Prezident Beneš a československá vláda společnému nátlaku nepřátel a svých spojenců podlehli. Takže více než milion československých vojáků připravených zemřít v boji za svou republiku nakonec nebojoval, odevzdal pohraniční opevnění a stáhl se do vnitrozemí. Druhá světová válka tak vypukla o necelý rok později a trvala 6 let. Na jejím konci jsme se sice ocitli v táboře vítězů společně s Francií a Velkou Británií. Mnichovská dohoda byla označena za neplatnou od samého počátku, ale pachuť zrady zůstala. Také kvůli našim zavražděným spoluobčanům. Málo se ví o tom, že procento padlých důstojníků československé armády, která v roce 1938 nebojovala, bylo vyšší než třeba u Poláků, kteří měli největší ztráty. Ti naši zahynuli na popravištích či koncentračních táborech za účast v odboji. Také proto Mnichov znamenal takové národní trauma. V roce 1945 jsme z toho v rámci možností vyvodili několik závěrů. Odsunem českých Němců, kteří si říkali sudečtí, jsme odstranili hlavní příčinu krize roku 1938. Také jsme si našli nové spojence, což se v roce 1968 ukázalo jako velmi nešťastný počin. Nejhorší však bylo, že jsme zcela nezměnili svou politickou reprezentaci, která nás k tomu Mnichovu dovedla. Týká se to především prezidenta Beneše, který své spoluobčany téměř 20 let ubezpečoval, jak je bezpečnost Československa zajištěna spojeneckými závazky. Aby dokázal jejich skutečnou hodnotu, protože naše odhodlání bránit svou vlast bylo nejen Adolfem Hitlerem, ale také našimi spojenci, chápáno jako drzý akt agrese a ohrožení míru v Evropě. Vidím až nápadné analogie s naší dnešní situací, kdy jsme stále ubezpečováni, že naši bezpečnost garantuje článek 5 Severoatlantické smlouvy, který v podstatě nikoho k ničemu příliš nezavazuje. Před více než 80 lety jsme měli mohutnou moderní armádu odhodlanou bránit svoji vlast. Dnes máme expediční sbor, který oficiálně bojuje za zájmy našich spojenců z NATO, ale občas v rámci aliančních operací chrání uranové doly v Mali, či měděné v Afghánistánu, které patří Číně. Kdyby nám hrozilo něco doma, dopadlo by to stejně jako v roce 1938, jen by se ta armáda nemusela odnikud stahovat. Protože obrana České republiky mezi její úkoly nepatří. To je nejspíš ten hlavní důvod, proč se oficiálně 80. výročí Mnichovské zrady příliš nepřipomíná. Stejně, jako se ještě hlubším mlčením přejde 80. výročí německé okupace 15. března příštího roku. Tradice kapitulantství a kolaborace s nepřítelem se naše politická reprezentace a média nezbavila ani po 8 desetiletích. Tolik pan Bašta a já bych vám všem, kteří jste přišli a vyslechli to tady všechno, poděkovala a sejdeme se zase někdy příště. Hezký nedělní večer.